tak mi to řekne. Tak, přátelé, dobrý večer. My vás zdravíme spolu s Adélou Vinceovou, i manželem Viktorem Vince a já, Jan Milfaj. Kdybyste mě tady mohli pinknout do těch komentů, že nás vidíte a slyšíte, kdybyste nám mohli dát, že nás vidíte a slyšíte do komentářů. Já se ještě podívám, už tady vás vidím, že tam naskakujete. Já se ještě podívám tady k sobě na telefon, protože ono normálně vlastně tady naskakujou ty komentáře, ale teďka tady, já musím jít do komentu, jasně, chybička, Karol Gunis už píše, jo, všecko, Aneta Bednářová, všechno v pohodě, jo, takže už je vás tam 50, tak to je dobrý, to je dobře. Těším se na vás, Adélko, jste skvělá, no, tak jsem věděl, že to tady takhle pojede prostě. A je to tak dobré. A my vás zdravíme všechny, vidíme, počujeme, ano, toto bude československý podcast prostě, jo, toto bude československý podcast. Tak, přátelé, začneme možná a já to hnedka vykopnu a začnu tím, že teďka se ukazuje jasně, že ta naše společnost, anglicky se tomu říká, že je overinformed, but underfocused, že my jsme přeinformovaní, ale neumíme se soustředit a já se jako mentální kouč setkávám u sportovců, u lidí, když jsem třeba v nějakých médiích s tím, že vlastně ten strach, který lidi dneska mají, tak největší zbraň na strach je soustředění. A bohužel tohle z toho lidi dneska nemají pořádně. A proto vlastně ten strach a ta sociální izolace vlastně mají docela jako neblahý následky, protože kdyby to pokračovalo díl, tak vlastně co se stane, že začne se generovat kortizol a ten snižuje imunitu, ale může mít i za následek to, že ten člověk onemocní. Jo. Takže paradoxně, já tvrdím, a řekl jsem to i do nějakých vlastně globálních médií, že může zemřít více lidí na strach a na sociální izolaci na COVID-19. Nicméně, mě by zajímalo prostě, co si o tom myslíte vy, protože vy jste vlastně v médiích jako, a ty média nás přeinformovávají a to má za nás, nejenom média, ale to má za nás, že se lidi mít soucí. Jestli s tím souhlasíte, nebo co si o tom vůbec myslíte tady o té tézi? A mě zaujalo to, co si hovoril, že keby jsme se teda viac naučili soustředit, ano, ano. Bojíme? Ano, protože v momentě, kdy se člověk soustředí, tak je tady a teď, to, jo, my máme naši společnou kamarádku Beatku Lohovskou, psycholožku, která říká to stejný. Pokud jsi tady a teď v přítomném okamžiku, tak vlastně nemáš strachy. Strachy jsou z něčeho, co se stalo, anebo z něčeho, co se stane a pravidla se to kombinuje. Jo? To je prostě strach typu, je tolik mrtvej v Itálii, tak co když to přijde sem a přemýšlíš o tom celý večer. To jsem chcela povedat, že to je vlastně, na to se nikdy nezamýšlela, že človek sa menej bojí, keď sa sústredí a možno s tým súvisí to, že my sme naozaj taká asi, a možno aj Viktor mi dá v tom zapravdu, neviem, ešte nič nepovedal a možno by aj chcel. No, takže povie niečo. Povedz, už keď si začala, tak som zvedal. Že sme taká spoločnosť, ktorá sa ako keby plánovane vyhýba sústredeniu sa. To znamená, že vezme ten telefón a tu swipeujem, tu Instagram, tu nejaký Facebook, tu nejaké správy a všetko tak po povrchu, aby som náhodou sa nezačal na niečo sústrediť a myslím si, že to, čoho sa bojíme najviac, sa sústrediť na seba samých a na ten vlastný život a možno tam tá korona zrazu ponúka tú možnosť, tak buď so sebou, sústreď sa na seba, na svoj život, pozri sa tomu strachu do očí, s tým prichádza strach a strachu sa má čeliť alebo nejak ho prijať, nejak s ním pracovať, nie pred ním utekať, takže máme možnosť neutekať pred ním a napriek tomu ľudia ako ty streamujú a stále tých ľudí berú možnosť, aby sa sústredili sami na seba. No ale ja je práve učím, jak sa mají sústrediť. Ty řekla, Adélko, jednu zajímavú vec a ja to pinknu na Viktora. On je totiž velký rozdíl mezi tím, když si řeknu, já mám strach, anebo si řeknu, pozoruji, že mám strach. To je niance malá, ale velký rozdíl, protože v momentě, kdy jsi schopen pozorovat tu emoci, tak teprve tehdy, jak ty si řekla, jsi schopen, zdravíme Blanku Matragi, skvělou modní návrhářku do Libanonu, tady teď naskočila, tam byla mimo step na Instagramu. Tak já se zeptám Viktora, jak to máš ty, jestli jsi schopen, když máš nějakou negativní emoci, strach, stres a tak dále, jestli jsi schopen jí useknout a podívat se naproti té myšlence, která tu emoci spustila. No tak
Dobrý večer. Ahojte. Som tu. Už niečo povedal. Dobrý. Počuť môj hlas. No je to tak vždy. Lebo vieš čo, ja to nemám asi len pri strachu. Ja som si uvedomil, jak sme my dva začali spolu žiť, že ja to mám napríklad aj pri hneve. Alebo pri akékoľvek emocii, v ktorej sa necítim dobre. Že skrátka si uvedomujem, že to, že to mám, je moje nastavenie, môj problém. A v momente uvedomenia si, on úplne sa vydestiluje. A je úplne v tomto prípade jedno, či je to strach, alebo naozaj nejaký hnev, nejaká zlosť. Keď si to uvedomí, tak to prestáva. Zatiaľ mi to funguje. My, napríklad to je dôvodom, prečo sa my dvaja vôbec nehádame, vieš? Lebo... Tak ale Adélka je strašne míru milovná, to si řeknem i podľa toho, co jí vyšlo v tom testu, že jo? Je, ja som míru milovná. Nie je, prej, nie je. Ale viem strašne akože byť, že podľa mňa viem vytočiť človeka, to skôr no to, ja... Hej, no to hej, to mi povedal tvoj ocko, Pepa mi to říkal, jo? Jako to, jinak Adélky tatínek je vlastne nejpřekládanější slovenský spisovatel zahraničí a je nejčtenější, ne? Jeden, no určite v tej top 3. Ale hodně nejvíce překládá do jiných jazyků. Ale aj veľmi čítaný. Je vlastne v Čechách vychází jeho knihy, mám to tady všechno od nich zvěnování. Takže teďka Adélka narazila na jednu věc a to je sebepoznání. A mně se zdá, že my ty lidi prostě učíme od mládí, co je okolo nich, ale neučíme je vůbec, co je uvnitř těch lidí. Myslíte si, že to tak je? A když jo, tak co si myslíte, že je potřeba udělat s tím? No, já nevím, že či mezi námi je 10 a něco rokov rozdíl. No, teda... takže on je tajačík, to je jako já s velitelkou, tam jsou jenom 3 roky. Ale jsem povedala, že kto je ten starší, aby bylo to teda jasné, nebo to nie je. No ale nevím, ty vypadáš maximálně na 27, já jsem ti to říkal tuhle. Já? A přitom mám 29. Ne, ona. No a to jsem se chcela opýtať, že nevím, že či ty si zažil už například školstvo nějak jinak nastavené. Čo znamená jinak nastavené? No, že viac sa například sústredilo, alebo že viac sa sústredili učitelia na to, aby aj ten žiak seba nejak vnímal a vedel sa spoznať a svoje kvality napríklad rozvíjať. Nie, veď ja som nastúpil do školy v roku 1997, čiže po relatívne čerstvo po zmene režimov a rozpade republik, takže to bolo stále vlastne to, čo bolo predtým. Takže ja som zažil úplne takéto tradičné proste drtenie, biflovanie, prepisovanie poznámok do zošita a potom sa učenie z tých poznámok, takže ja nemám inú skúsenosť. No len to, čo si hovoril, že áno, určite je dôležité, aby sa ľudia spoznávali seba, lebo to je ten východiskový bod, čo sme teda v školách nedostali. Áno. Že to nás to bude učiť, lebo aj tí, čo by nás, alebo teda deti to učili, by mali hlavne najprv seba poznať, takže... To, čo by sa malo zmeniť, je asi ten učiteľ. A ja som napríklad veľmi rada, včera som akurát moderovala jednu online diskusiu s učiteľmi, takými slovenskými osvietenými učiteľmi, ktorí študujú v takom Komenského inštitúte. To je taká... Ja som prednášel, to mieli na tom, ve Vysokých Tatrách, tuhle nejaký seminár som pro ne dělal. Ten Komenský inštitút, ale to sú takí odbojáři, že jo? Oni idú ako proti proudu trochu. Je to pravda? No, to sú mý kamoši. A to sú presne tí učitelia, ktorí hľadajú potenciál v tých žiakoch vlastne cez to, že hľadajú potenciál v sebe, ako vo výučiu. Áno. Protože když rozumíš sám sobě, pak teprve môžeš rozumieť žákom. To je môj názor, ako učiteľ. No, povedal som to presne. Teďka se zeptám, já si pamatuju, když jsem tenkrát u tebe byl trochu jinak ve Slovenskom národním divadle, tak ty jsi nám řekla takový vtip, jaký je rozdíl mezi vězením a školou. Že vězni sedí a vědí, za co sedí, ale žáci jenom sedí. Jo. Uplynuli 4 roky a mně se zdá, že v podstatě ani u vás, ani u nás, a my jsme jako národy, který se hlásí ke Komenskému, se nic zásadního ve školství prostě nestalo, jo. Že vlastně ty děti doma žijou v exponenciálním světě, mají všechny tyhle ty zařízení, z kterých se můžou učit a škola je opravdu, jsou dvě instituce, které se za poslední 300 nezměnily, hřbitov a škola. Jenom pro učitele, který to poslouchá. Já neříkám, že škola je hřbitov, jo. To mě minule napsali, že jsem idiot, to neříkám. Já říkám, že se nezměnili 300 let, ale je to pravda.
protože to je vlastně habsburský systém, který máme, založený na memorování a zcela odporuje nejmodernějším poznatkům neurovědy, jak funguje mozek. Takže, přátelé, vy jste opravdu mladý, jak by měla fungovat správná škola? Jak by to mělo jako v takové správné škole vypadat? A já na to asi nemám odpověď. Já len, že si pamätám tým, že asi no. Pre tí, ktorí sledujú a nevedia, čo ja robím, ja robím televízne noviny na Slovensku. Jasne. A ja som predtým, keď než som ich moderoval, tak som robil reportéra a ja som bol točiť v, v niekoľkých školách, ktoré aj začali napríklad v Bratislave meniť tie prístupy. A aj najmä na tom prvom stupni s tými malými deckami. A tie najmä tí mladí učitelia to skúšali. Častokrát ale došlo k tomu, že vlastne ten systém bol tak silný, že ten ich nový prístup bol prijatý zvyškom kolektívu a buď ich pohotil a stali sa takými, ako, tí, ako sú tí ostatní, alebo z toho školstva odišli. Čiže akože ten náznak tam bol, ale nevydržal, mnohokrát nevydržal, ale sú zase oblasti, kde vydržal. No a nadýchovala si sa, prepáč? Prepáč, nehovor. Ja dýcham. Ja viem, všimol som si a začal... Známi, to mám taký dechová cvičení, to vám řeknú, ty budú následovať. To tady prebučil. Prepáč. Neviem, že... No máš pravdu, ne? Ty jsi říkal, že vlastně přesto, že měli dobrý myšlenky, takže vlastně ten systém je jako nevzal, jo? Ale i tak, já třeba znám školy Montessori, Waldorf a takový na Slovensku, v Čechách, i státní školy, které jsou dobrý. Podle mě závisí strašně na tom učiteli a na těch ředitelích, jak to vlastně, jakým způsobem to dělá. Jo? A už se můžem nadýchnout aj hovorit, lebo... Hovor. Dobre, no lebo napríklad včera, ako som robila tú online diskusiu, a ja moderujem aj takéže učiteľ Slovenska, a tak zľahka som v kontakte, si myslím, že s touto sférou tých osvietených učiteľov, alebo tých, ktorí sa snažia niečo robiť, chodíme na rôzne besedy, aj my dvaja, a naozaj to nie je, práve naopak by som povedala, že práve ani nie o Bratislave, ale o rôznych malých mestách, kde vždy sa dá nejaká skupinka učiteľov, ktorí napriek tým istým podmienkám a tým istým platom robia niečo úplne iné s tými deckami, vedia ich zapáliť pre vec. A ja si myslím, že tá zmena z dola u nás sa deje a že tí učitelia naozaj robia všelijaké zaujímavé projekty a zaujímavé, že napríklad táto korona mnohé veci ukázala. Že doteraz, keď decka napríklad sa učia online z domu, tak napríklad hovorili tí učitelia, že sa prejavili oveľa viac žiaci, ktorí sa predtým neprejavovali v triede, lebo sú tak introvertní, že sa napríklad v klase prítomnosti iných detí hanbili a zrazu boli oveľa aktívnejší, lebo boli sami, len stačilo niečo kliknúť a napísať a zrazu objavili potenciál svojich žiakov vďaka korone, lebo to vedeli online prejaviť viac, ako keď sa hanbia pred kolektívom, alebo čo je úžasné, že dávajú učitelia svojim žiakom teraz úlohy, ktoré súvisia s domácnosťou, že porátajte, koľko máte doma kvetov, vynásobte to počtom, ja neviem. To je Komenskej, škola hrou. Ale čo tým chcem povedať je, že ani nielen, že škola hrou, ale že zrazu tá škola sa spojila s reálnym životom. Malý chlapec sa nechal mamou obkresliť a meral si, koľko mu meria ruka, noha, sa dá doma robiť a vlastne tá škola zrazu už nie je, že od 8 do 12 niekde v nejakej budove, mimo môj reálny život, ale je to súčasťou. Zrazu je to, že učím sa doma, pracujem s tým, čo mám doma a že tá korona veľa, napriek tomu, že to je veľmi zložité pre tých učiteľov, aj ukázala potenciálu. Tak, tady někdo píše, že je fanúšik, ale že mu vždycky učitelé říkají, že kdo vykládá takhle, takže nikdy neučil. Takže přátelé, aby bylo jasno, mými rukama prošlo za posledních 5 let 6 tisíc žáků, studentů do 15 let a asi 7 tisíc rodičů. Jo, prostě. Tak. To je jedna věc. A druhá věc, navážu na to, co řekla Adéla teďka. Já jsem se bál, protože my jsme to samozřejmě ty odemykání dětského potenciálu převedli na webináře. A já jsem se bál toho, že ty děti nebudou dávat pozor, když to budou počítače. Naopak, ty děti dávají pozor, dávám jim ty hádanky a oni se předhánějí, píšou to tak prostě. Honějí rodiček počítači, že končí přestávka, že se musí začít a tak dále. Takže jako já si myslím, že opravdu nastala doba, kdy ta technologie umožní individuální přístup, protože každý z nás, Viktor se učí jinak, ty se učíš jiným způsobem, každý je trošičku jiný student. Jo? Já jsem třeba víc vizuální, moje žena je víc prostě audio, text a tyhle ty věci. Já jsem víc prostě si pamatuju obrázkama. Základní problém toho systému je ten, že já to vysvětlím na historii. U vás se říká, historie tady děje. Ty můžeš učit tak, že do těch dětí pereš ty data těch bitev.
Oni si to zapamatujou, pak to po tobě zopakujou, dostanou jedničku, ale třetí den už to nevědějí, protože tam dochází v tom mozku pouze k chemickým změnám. Pokud začneš ten dějepis vykládat jako příběh, a příběh je to, jak si dlouhou dobu lidi předávají informace a zasadíš tam data těch bitev, tak dochází ne k chemické změně v tom mozku, ale ke strukturální, protože tam se třeba pošle bitva u Lipan a všechny vlastně neurony, kterých je nějaká informace o bitvě u Lipan, tak se začnou synapticky propojovat. A takhle se to dítě učí. Jo. A jako když ty učitelé to učí takhle, tak to je to, co myslel ten Komenský. Komenský říkal škole hrou, že když jim to řeknete, zapomenou to. To je o těch chemických změnách. Když je do toho zapojíte a tím se rozumí zapojení všech smyslů, tak to pochopí a tím pádem se z té znalosti stává dovednost. Jo. A pak ještě řekl jednu důležitou věc, na kterou se zapomíná. Všeliké to kvaltování, toliko hovadu dobré jest prostě. Jo. Protože dneska tvůj mozek za týden musí zpracovat tolik informací, jako mozky našich předků před 100 lety za celý život. Jo. A my na to ve sportu, ve všem, jako lidi si myslí, dneska jsem měl trenéry Slávie Praha, tak jsem jim to říkal, že jako na to, aby se třeba ty hráči naučili kličku, když jsou mladí a tak dále, potřebuje nějaký čas ta hlava, protože to se tam všechno musí zaznamenat. Tak a teďka se vás zeptám, že vy máte oba dva velmi blízko k přírodě. Samozřejmě, že učit se dá z knih, já nevím, z YouTube a tak dále, ale myslíte si, že se dá učit taky prožitkem, že jdete do přírody a že ta příroda učí člověka, nebo ne? Ne. Říkáte ne? A Viktor? Mňa celkom prekvapila její reakce. Takže že bys čekal, že by řekla jo, že jo, jako, já bych taky čekal. Ne, a já nemyslím, že se to týká len přírody. Já si prostě zoštěním. Prožitkem prostě. Zážitkové věci si zkrátka lepšie pamätám, lebo ma to bavilo. Akože to, keď sedím v škole, v triede, v lavici a niekto mi hustí veci, ktoré ma vôbec nebavia, tak si ich nemám šancu zapamätať, pokiaľ nemusím. Ale keby mi tie isté veci hovoril v nejakom prostredí, ktorého sa tie informácie týkajú, tak som si ich vždy pamätal lepšie. Alebo dokonca, keď som mala v trochu inak, tam, kde si bol aj ty hosťom, som mala víťaza ako? Bruce Lipna, epigenetika, ktorý aj toho, áno, aj toho, ale myslela som učiteľa Slovenska, Peter Palo sa volá. Aha, a on rozprával o tom, učí on. A v podstate perfektné je, a to tiež teraz som neobjavila mydlo, ale mňa to zaujalo, že zoberieš jednu tému a tým deťom ju ponúkneš v rôznych verziách, cez rôzne cesty. A dívaj sa na to z rôznych pohľadu, presne. On napríklad mali nejaké množiny, podmnožiny, on k tomu im zložil pesničku, ktorú hral na heligónke, zároveň išli do tej prírody a tam robili nejaké množiny, podmnožiny z nejakých kamienkov a z nejakých kvietkov a zrazu je to presne, že to si človek takto zapamätá. Ja si z detstva pamätám najviac to, čo sa mi spojilo. Ja napríklad teraz som išla minule po chodníku, po ktorom som chodila do školy a ja som si spomenula na tom chodníku, čo sme v ten deň brali, teraz keď som išla s obcom z brali. To je přesně takhle funguje mozek. Mozek nefunguje lineárně, ale asociativně, teď jsi to řekla. A tohle by si měli uvědomit lidi, protože v tom školství, protože ten systém vybudovali Habsburkové a měli jediný cíl vychovávat poslušní lidi a poslušní úředníky. Jo, prostě. Tak to je. Jo, a ten mozek takhle nefunguje. Mozek funguje tak, jak jsi to popsala přesně. Ale to je zaujímavé, že ten Komenský visí vo všetkých školách a tak tam visí taky nepochopený. Mě hodně nepochopený. Já vám něco řeknu. Já jsem vlastně pomáhal, když Finsko dokončovalo reformu školství, tak jsem tam pracoval pro vládu a předsedu vlády půl roku, když měli předsednictví v EU 2006. Finové mají daleko víc prvků z Komenského v osnovách než Češi a Slováci dohromady. Jo? Proto taky, když se podíváte na ty mezinárodní srovnání, tak dosahují prostě se Singapurem, ze Šangají nejlepší výsledku, ale tam je to spíš v té Asii zaměřený na memorování. Ty Finové to dělají. Finský model je třeba takovej, vezmou pyramidu všech studentů, nejlepší průměrný a podprůměrný a řeknou jim, my tě dostaneme na tvoji nejlepší úroveň. Takže i ty studenti, kterým to tolik nejde, tak si řeknou, dobře, když budu dělat třeba řemeslníka, tak nemusím umět integrály a derivace. Jo. Já si vážím, můj děda byl zedník, murár, jako, já si vážím jakýkoliv práce. Když jsme bydleli s velitelkou a s rodinkou v Německu, přišel instalatér a za půl hodiny práce 700 eur, já říkám, ty seš dražší než doktor. A on se usmál a říká,
proto nejsem doktor, ale jsem instalatér. Jako, vlastně. Je to legrace. Teďka, přátelé, já se vás zeptám. Vy děláte hodně dobročinných vlastně aktivit. Mně se strašně líbilo, to tam měl, myslím, Viktor na Instači. Jak jste, to se jmenuje Nový čas, že jo, ty noviny. Tak jak jste vlastně se začali starat o ty, co prodávají, ten Nový čas to prodávají většinou, že jo, jako lidi z nižší. Toto je velmi směšné, lebo Nový čas je najčítanější denník na Slovensku. Jak se to jmenuje? Nový? Nota bene. Nota bene. Jo, nota, ale u nás se to jmenuje Nový čas, podle mě. Čeká se to. Já to, si myslím, že jo. U vás, čo je časopis? Můžete tam někdo napsat, jak se v Čechách jmenují ty noviny, který prodávají vždycky v metru, to jsou většinou lidi, kteří jsou bezdomova nebo tak, jako jo. Já myslím, že se to jmenuje, ne, Nový čas to vím, tam jsem dělal rozhovor, sorry, to jsem ulít, no ale tak, přátelé, za mi bude 60, tak to musíte takhle brát, no. To je jedno, takže, notabene, a co jste s nima všecko, vy jste jim nosili jídlo, pití a tak dále. Nový prostor, tady píše Šárka Malíková, pardon, Nový čas, Nový prostor, tady Devil Fight. Teď to mám mozková bouře. Teď jsem ukázal, jak to v tom mozku chodí. Nový prostor je to, přesně tam. Jo, už tady píši několik. Tak co jste jim vlastně, jak jste jim pomáhali všechno? No tím, že nota bene teraz, keď tí predajcovia skoro nič nepredajú, keďže ulice boli prázdne a nikto si chcel nič kúpiť, tak oni, ich existencia bola ohrozená, oni si nemali z čoho, za čo ani zaplatiť to provizorné bývanie, ktoré majú, lebo väčšina tých to výťažku z tých časopisov ide na bývanie. No. Tak notabene zorganizovalo zbierku, že či by ľudia nechceli nakúpiť nejaké základné balíčky pre tých ľudí bez domova. Oni ich začali ľudia húfne nosiť, ponakupovali nejaké potraviny. No a potom my, čo sme robili, je, že my sme ich išli tieto balíčky rozvážať. Lebo mnohí predajcovia sú aj ohrozená skupina, majú aj rôzne zdravotné problémy, aj preto mnohí nemôžu nejak 100% pracovať, ale s tým notabene niečo zarobili, takže oni ani nechceli, aby veľmi chodili medzi ľudí. Skrátka, dostali doma aj oni, teda doma, tam, tak, kde bývajú. Takže dnes som im bola už druhýkrát rozviesť obedy, minule sme vozili aj také tie trvanlivé potraviny a bolo to pre nás veľmi zaujímavé, pretože sme sa dostali na miesta v Bratislave, na ktorých sme nikdy neboli, ani by sme netušili, že tam niekto býva. No. Všetci boli veľmi milí, ale tak ja som bola v kontakte s ľuďmi bezdomová už aj predtým, lebo tým, že sme obaja s nami, tak nás kontaktujú rôzne združenia. To nie, že my vidíme z domu ráno a chceme spasiť svet, ale sme kontaktovaní a keď máme čas a možnosť, tak pomôžeme. A ja som moderovala aj niekoľko homeless plesov, ako plesy pro ľudí bezdomova, ktoré sú vždy bez alkoholu a sú tak od 4. povede. A dnes som akorát stretla jedného pána, s ktorým som tancovala. Sme sa stretli po dlhom čase. Paráda. Já tam je u vás pan doktor Mikloško, který se velmi angažuje v práci s dětskýma domovama. Tam je taková iniciativa Domováci domovákom. A to sponzoruje Spořitelna a s těma já dělám. Já samozřejmě dělám s dětskýma domovama tady v Čechách s Veronikou Kašákou, ale tam to děláme s nima. Tak, teďka nadešla ta chvíle, já odhalím ty talenty, které tam a Adélce vyšly, ale nejenom já odhalím i lidi, protože psychologové udělali takovou studii a vlastně ke každému talentu přiřadili nějakou významnou osobnost, která ten talent měla. Takže ti řeknu vlastně 5 lidí s měsící, jichž vlastně je Adélka, OK? Tak první talent je adaptabilita. To jsou lidi, kteří jsou velmi flexibilní. A já si myslím, že to velice dobře využívá vlastně práci tý moderátorky, to jsem jí říkal. No, jí to fakt bezvadně sedí, ty talenty na to, co dělá. Je vidět, že to má ráda. A adaptibilní byli bratři Wrightové, to byli ty, co vylítli poprvně vlastně s letadlem, jo, jako podle psychologů. Takže to je adaptibilita. Pak má komunikaci, jasně, to si myslím, že jasný, a tam je jako reprezentant Oprah Winfrey. Jo. Takže zatím je to mezi bratři Wrightové Oprah. To není špatný. Ještě teda nevydělává, vlastně Oprah vydělává 450 milionů dolarů za rok, jako. To tam ještě nejsme, jako úplně. Ale mala jsem horší apríl, je pravda, že... Jo, takhle. Já jsem rozuměl apríl. No, jako není to tak špatný, tak asi, vlastně dobrý. Teďka třetí talent má relator, česky vztahy, což vlastně je v podstatě o tom, že takový empatický talent, tomu člověku, to je empatie, ale není to empatie takhle hodně do široka, ale k poměrně užší prostě skupině lidí.
a třeba trvá delší dobu, než naváže ten kontakt, ale pak je hodně hluboký ten kontakt, jo, jako s těma lidma. A to si myslím, že sedí taky velice dobře, jo, prostě. No a tohle má... Prosím? No, že kdo to je? Federer! Tak, a teďka Federer, jak my říkáme FedEx, jako já mám, trénuju tenisty český, který vyskapují reprezentanty, tak FedEx vydělává zhruba, na to je zajímavý, 40% peněz vyhrává tou hrou, ale 60% vydělává tím, že je vlastně tváří některých značek. A to je fakt díky tomu, že on má velmi dobrou reputaci. Každý rok vyhrává nejpopulárnějšího hráče, fakt jako se chová jako šlechtic v podstatě. Ale to zase je o tom, že jak je mozek, že jo, neuroplasticita je schopnost mozku přeskládávat vlastně synapse podle toho, jak se chováš, v jakým žiješ prostředí a tak dále. Když se podíváte na Federera, jak se choval v 15, je to na YouTube, mlátí tam raketou, kope do sítě. A jak je dneska, jo, jako, tak to je právě daný tady tím, že se vlastně ten člověk sklidnil a jako je úplně v pohodě. Connectedness je vlastně jako i talent, to je člověk, který umí dávat dohromady věci, které relativně spolu vůbec nesouvisejí. Vysvětlím to na příkladu. Před 50 lety, kdyby si někdo řekl hory a kolo, tak nikoho nic nenapadlo. A pak někoho napadlo s tímhle talentem horský kolo a spojil to dohromady. Prostě. Jo, jako. A to si myslím, že ty tohle z toho má. Jeden příklad, zase z toho trochu jinak. Já si totiž pamatuju ty talenty u těch lidí a vždycky si pamatuju nějaký story k těm talentům. Jo. Takže to vrcholila uprchlická krize. Já jsem tam říkal, že německý fotbalový mužstvo jsou Turci a Poláci s německýma pasama, jo, v nějaký souvislosti. A ty jsi nemohla vidět, co já řeknu, prostě, jo. Ale ty si okamžitě vypálila a teraz přicházají posily. A to divadlo bylo úplně mrtvý, tam bylo asi 700 lidí a prostě je to na tom, že jo, je to na YouTube tady ta story. Tak a tu connectedness má Mark Zuckerberg, to je vlastně šéf a majitel Facebooku. Jo. On spojil, že face a book. Ano, přesně tak, face a book. No, to je ono, jako, že jo, Facebook měli původně sledovat prostě hezký holky tam někde na Stanfordu. Jo, to, znáš tu story, to vůbec neměla být takováhle síť, na který dneska vysíláme. Oni měli sledovat. Bylo to o tom, že tam budou hezký holky dávat svoje fotky prostě, jako, to takhle, to byla ta úvodní, a prostě nějak to ujelo, takže teďka na tom vysíláme dneska. Takže ten Mark, máš tam samý dobrý. Hele, Viktore, ty jsi dobře oženil, kamaráde. Je to tam je. No a to poslední je developer a to je člověk, který rád rozvíjí ty ostatní lidi. A to já jsem si všiml, už jsem to Adelce říkal. To, co ona dělá, tak je to sranda, že se tam člověk zasměje, ale současně se tam něco naučí. Že jsou tam prostě věci. Třeba zase, když jsem tam byl na tom trochu jinak, tak tam byl, že jo, ten tanečník, což bylo velmi zajímavý, a pak tam byla ta zahradná architektka, která vykládala, pamatuješ si to? Ty už se vlastně nepamatuješ. Taková strašně fajn byla, jako jo, prostě. No, takže to je těch pět, a teďka jak vlastně ty talenty spolu můžou kooperovat, jo. Ona, když něco dělá, tak vlastně si vymýšlí prostě nový věci, dává věci dohromady, které ještě nikdy dohromady nikdo nedal. Umí to odkomunikovat dobře, protože to je důležité. Jedna věc je mít obsah, ale druhá věc je komunikace. Když potřebuje být, tak je flexibilní. Ten relator jí pomáhá v tom, že jako v jakýkoliv umělecký profesi, když máte empatii, a tohle je empatický talent, ten relator, tak vy se umíte vcítit do toho druhýho. Jo? To když mají třeba zpět, Maria Čírová to má třeba jako první, má empatii, a přesně já jsem říkal, ty víš, kdy seš ve flow, ty to ví všichni, jako to cítíme sami, ale víš, kdy je ve flow to obecenstvo. Jo? Že ten člověk tohle to pozná, jako že se umí naladit na tu notičku. Jo? Třeba u nás to má Jarda Svěcený, houslista, to jako, jo, ten empatický talent. Takže to je tohle o tom, no a ten developer, to už jsem říkal, no, takže je to super, no a já si myslím, že Adélka dělá fakt věc, která jí baví, protože se totálně tyhle ty talenty na to hodí, jako. A víš, co je zaujímavé, že teraz, no. Teda prvá věc, ako sa máš tu v tomto rozhovore, kde se hodnotia moje talenty a tvoje nie? Ale tebe ty si nejako testní. To udělám s ním, teď jsem dělal s Evou Farnou, ona říká, že manžel ještě jako
tam nedošel do toho, ale že ho ukecá a že to udělá taky si. Ale toto mi vysvetlí, že teraz ako je tento výpadok, lebo Viktor normálne pracuje, keďže spravodajstvo je teraz ešte viac sledované, tak normálne chodí do práce. Ale mne tá moja práca, o ktorej ty hovoríš, že ako ju robím výborne a vďaka týmto talentom a teda ďakujem za túto pozitívnu analýzu, ale mne tá práca vôbec nechýba. No počkej, ale seš v kontaktu s lidma pořád, nebo ne? Tak s týmto... No a počkej, a teď si říkáš, že jsi zase něco moderovala. Jako... To bylo včera po dlhom čase jedna online taká diskusia s tromi učitelmi. To bylo naozaj po asi dvoch mesiacoch. A tak, a co, jaký máš jako strukturu dne? Co děláš teda, mi řekni? To je analýza. Cvičím každý den nějaký šport. To máš taky ráda, jasně. No. Vařím teď jako nově, aby vadíš? Vařím. A uklízím. Aha. Učím sa francúzštinu, vrátila som sa k francúzštine. No. A potom také, akože, co zbyde, akože. Dneska sme rozvážali jedlo, zajtra ideme na golf a tak. A utíká ti to, nebo se to strašne vleče? Utíká. Utíká. Ty jsi našla pár věcí, které tě baví, tak já trošičku odpočíváš od toho moderování. Tak já jako upřímně, teďka už mě trošku ty lidi chybě, jo, ale těch prvních 6 týdnů jsem pořád dělal já denně 4-5 hodin takhle něco online, že jo, koučování a tak. A jako nechybilo mě to taky, jo. Takže ono jako čas od času, když si od toho člověk odpočne, tak je to jako prostě... Ale víš, ono se zdá, že ona neodpočívá, lebo ona už je, víš toto, ona už je druhý měsíc, viac jako 2 měsíce doma a keď se bavíme aj o něčem, že by mohla ísť robiť, povedzme, na začátku leta alebo jeseně, tak jestli nechce to ísť robiť, odmieta veci. Fakt to? No. Tak to je otázka, no, prostě, že, ale... To je otázka, Jane. To je otázka, jo, jako jestli se nechce posunout a nedělat, jako s tím, co umí, nedělat něco jiného prostě ještě. Aha. Co, jako já si totiž myslím, že tebe zajímá psychologie. Vždycky, když jsme seděli s Beatkou, že jo, Hlohovskou a tak dále, tak vlastně ten směr, kdy tam máš toho developera, jako by ten směr rozvoje těch lidí, já tomu říkám edutainment, jo, aby se lidi pobavili, ale entertainment současně něco naučili. Jo, prostě. Jo, jako... No, uvidíme, no teraz se cítím tak zvláště, že ma tu analyzujete vy dvaja a do toho ještě se ľudia na to pozerají, ako jsem analyzovaná, ale uvidím, len to jsem chcela povedať, že tyto všetky faktory mi vyšly naozaj vďaka tvojmu testu, byla by som zvedavá, čo by vyšlo Viktorovi. To uděláme Viktora, jasně. To se dá vlastně všechno cez online. No, jasně, no a pak dáme call takhle, jasně. Dáme call, presne, dáme všetko online, dáme call. No a že to je zaujímavé, že napriek týmto všetkým parametrom sa mi aktuálne pracovať nechce. Ale že to je asi možno tiež prirodzené a môže to tak byť. Je to prirodzené. Ja sa teďka trošičku odskočím tady od týhle témy. A dobre. Zeptám se Viktora, pretože tvoje téma je jedno vlastne ze spravodajských témat, ktorý děláš, tak je příroda. Jaký si myslíš, že bude mít dopad, ať už pozitivní nebo negativní, COVID-19 a to, jak třeba lidi budou jinak přemýšlet o těch věcech, prostě udržitelný rozvoj a tak dále. A nebo jestli si myslíš, že to vůbec jako nezmění. Nemyslím, že to urobí, že takto, že doufám, že ta změna nastane, ale nemyslím, že ta změna nastane kvůli této COVID situaci. Okay. Okay. Je pěkné se pozerat na ty, já nevím, prázdné ulice a lepší vzduch a nejaké živočíchy morské, ktoré sa vrátili niekde, kde predtým neboli. Jasne. Ale ja si myslím, že v momente, ako sa to uvoľní, tak akože udrieme tu plnou silou naspäť. Že to je také strašne dočasné nadýchnutie, ktoré podľa mňa predznamenáva ešte väčší úder, lebo sa budeme chcieť čím skôr vrátiť, a nielen ekonomicky, ale aj takéto tým bežným životným štýlom do toho. Takže si myslím, že to neprinesie nejakú zmenu rozmýšľania. Nemyslím si to. Žiaľ. No. A pak ještě vlastně z hlediska toho globálního pohledu, že jo, ve zprávách se neustále omílá Evropa, možná někdy Austrálie, Japonsko, Čína, Korea, Amerika samozřejmě. A nehovoří se moc o zemích, pro který je fakt jako social distancing, jako ta vzdálenost, roušky a tak, luxus, jako jsou ty africké země, Indie a tak dále. Jo. Jako, co myslíte, že se stane s nima? Prostě, a nebo oni to budou brát, jako, že těch katastrof tam mají tolik a prostě jako jednu další v řadě? Nebo...
A možno áno, ale to je to, že to je ťažko predpovedať, vieš, napríklad ľudia sa spoliehajú na to, že príde teplo, teraz príde leto, a že to začne miznúť ako ostatné podobné choroby. Možno sa to vôbec nestane a možno sa to stane. A možno aj vďaka tomu v Afrike tých prípadov je menej. A možno nie. Že stále to je taká neznáma situácia, že budeme musieť počkať na ten vývoj, ale asi presne ako hovorí, že tí ľudia to tam podľa mňa neberú na takú, na ťažšiu váhu ako iné problémy, ktoré majú, lebo tam akože tam je smrť takou bežnou súčasťou ich života. To je pravda, to je pravda. Jeden COVID im neurobí rozdiel, myslím si. To je pravda. Tak přátelé, ještě 2-3 minutky a pak už dáme vlastně šanci na vaše dotazy. A uděláme si ale teďka takový testíček. Můžete si vzít tušky a papíry všichni. Pro vás to budu dělat. Já to tady mám připravený. Pak vám i to sečtu. Já i ně. Vy taky. A to je fakt jednoduchý na to, jak se pracuje s energiema. Jako jak jste schopni pracovat s energiema. Já vám to budu psát tady. Nemusíte si to psát. Takže my nepotřebujeme pero a papír. To já vám to tady budu psát, já vám řeknu ten výsledek. Prostě já vám to pak... Pero a papír potřebují diváci. Ano. Ať si vemou pero a papír, přesně tak. Vysvětlím o co go. To už bylo ve starém Řecku, že vlastně se říkalo, lidi musí pracovat se 4 energiemi. Fyzická, emocionální, mentální a spirituální. Dneska, bohužel, my se snažíme vlastně řídit čas a neřídíme tyhle ty 4 energie, jo. Takže já jsem připravil takový jednoduchý testík. 1 znamená nejhorší výsledek, 10 nejlepší. Jo. Takže první vždycky mě řekne Adélka a Viktor, a vy si to přátelé pište každý za sebe. Jídlo. Jak zdravě si myslí, že jíš, to je z hlediska té fyzické energie? Od na stupnici od 1 do 10. 7 by som tak dala. 7, dobré, Viktor. 6, dobrý. Pohyb, jak moc se, to nemusí být žádný jako výkonový sport, ale prostě pohyb. To je zase k té fyzické energii. Kolik? 9. 9. A Viktor? 7, dobrý. Odpočinek včetně spánku. Jo? Jak jste schopný prostě si odpočinout, protože to je důležitá část té fyziologie. Takto, ja by som dala u mňa ten pohyb aj 10 aktuálne, to prepisujem. Dobre, dobrý. A oddych by som dala 8. 8, dobré. Ja oddych 10. 10 oddych, dobrý. Tak, takže to máme tu fyzickou. Teďka pojďme na emocionální sebepoznání. Jak si myslíte, že rozumíte sami sobě prostě? Jo, jako, jaký jste, jaký máte talenty a tak dále, jo, prostě. A samozřejmě i jaký nejste. Jo. Prostě já třeba nejsem jako super analytický. Můžu to dělat, ale prostě nebaví mě to. Nějaký analýzy. No veď to je to, že každý má aj nějaký ten slepý úhol na vidění věcí a na seba hlavně. To nevadí, tak prostě... Tak vrátám toho slepého úhla, dávám tam ještě priestor na slepý úhol a nějaké iluzie o sebe, tak já dám 9. Dobré, ty, Adélka, ty máš vysoký skóre tady všude. Dobrý. To je dobré. Já by som dal tak 7. 7, dobrý. Teďka, jak jste schopni zpracovávat negativitu, strachy, negativní myšlenky a tak dále? Jestli vás to okupuje moc, prostě, jednička bude, že absolutně vás to vykolí, je 10, ping, je tam další myšlenka v té hlavě. 6. 6, dobrý. A Viktor? 7. Dobrý. Teďka mentální odolnost, což je schopnost podat optimální výkon v tom, co děláte i v těžkých podmínkách, i když to nejde podle vašich prostě představ, ale furt podáte ten dobrý výkon. No ty paradoxy myslím, že mám celkom vysoké, lebo keď nastane nějaká, nazvím to, abnormálna situácia, tak viac sa tak zapnem. Potom sa možno zrútim, ale hej, v tej chvíli... Ale tak... jsi schopná to prostě mobilizovat všechno. Tak kolik? To by som dala aj 10. A já by som si dal 10. No dobré, to jsme tady ještě neměli takovýhle čísla, teda sportovci to nedávají takhle vysoký, to je dobře, ale. Tak a teďka, kamarádi, učení a zvídavost, jak rádi se učíte, jste zvídaví, kolik byste se obudovali tady v tom? Adélo? Ono to závisí od toho, že samozřejmě jaké témy, no, takže... To, co vás, jako ty věci, které vás zajímají, jak si to rozšiřujete, tak asi, no, prostě.
7. 7. A Viktor? Asi tiež... No, tak 7. Daj 7. Dobrý, tak dobrý. A teď jdeme na tu spirituálního. Jak dalece si myslíte, že jste našli a žijete smysl svýho života? To je těžký docela. Já si myslím, že ho žijem na 10, nie vždy o tom vím. Adel, ty už máš třetí desítku tady. Víš, co říká Pepa, tvůj táta, vždycky, když jsme spolu, že musíš si zvednout sebe důvěru, ale já to... Ale mě vytočila ta obrá. Viktor má dobrý vliv na tebe, ale. Viktor má dobrý vliv. Mňa ta obrá vytočila, že toľko zarába, tak si pridávam aspoň tieto desiatky tuto, ale ja si myslím, že každý žije zmysel svojho života, len... Dobre, dobre robí. Navykli ho niekde inde hľadať. Ale počkaj, ale to musíš zohľadniť v tom. No? Že keď aj máš pocit, že ho nežiješ, tak to musíš ty v tom skore urobiť, nie? Ale ja neviem, čo by iné mohlo. FTC na nižší skore, myslíš si desítku desítka. Viktor, kolik ty? Ja si myslím, že tak 8. Dobre, dobrý. Tak a teďka, jak jednoduše se dostáváte do těch stavů flow při práci vaší? To jsou ty stavy, kdy prostě vás to tak baví, nevnímáte nic jiného, prostě čas jde stranou, jo, jako endorfin se vylučuje, prostě je to bomba. Jak lehce, na jednička znamená, že se do toho nedostanete skoro nikdy, desítka, že tam prostě jste pořád, jako skoro. Já mám vždy taký nábeh, keď se tak oťukávám a sledujem a zjistujem, čiže mě to startuje, povedzme, že v začátku z jednotky na desiatku, a kvôli tomu nábehu by som to dala spriemerované na 9. Na 9, dobře. A Viktor? Ja to nemám asi úplne v práci. A občas to teda mám aj v práci, ja to skôr mám inde, ale keď sa do toho... asi by som povedal, že 9. Že nie je to vždy a nie vždy som... 9, dobrý. Tady píšou amen, aleluja, sama na puma. Tak a přátelé, poslední. Vaše okolí, a to nějak zprůměrujte, jo, doma, prostě, v práci, kamarádi, jak moc vás vaše okolí inspiruje? Zase na stupnici od 1 do 10, protože to je strašně důležitý. Protože mindset člověka, myšlení, se utváří ze 3 různých, ve 3 rovinách. Co si myslím o sobě, co si myslím o ostatních a co si myslím o světě. Jo, takhle je to i takový mini test. To není žádný jako psychologický test, jo, je to taková to. Ale docela je to jako nějakou vypovídací schopnost má. Takže jak moc vás to okolí inspiruje? Fúha, já teda rozmýšlím nad mojím okolím, že kto má, no, tak já bych se dala tak 5. 5, dobře. A Viktor? Já podle mě ani 5. A on má divné okolie. Kolik? 4 teda? No, tak 4. No, 4. Dobře. 4. Tak jo, tak. A teďka já se vás zeptám jednu otázku. Vy budete hovořit, já to mezi tím mám sečtu, jo, jako. A zeptám se vás na to, co si myslíte, že je potřeba k tomu, aby byl člověk odvážný. Můžete to říct každý zvlášť klidně. Jo, co je potřeba... No, za tebe, co si myslíš a co si myslí Viktor? Za mňa taká dôvera v život. Uh-huh. A Viktor? 17. To potrebuješ, aby si bola odvážna? Teda otázka je, potrebuješ byť odvážna? Nie, akože takto, že keby som mala, že vždy, keď napríklad mám z niečoho neistotu, stres a potrebujem sa tak akoby namotivovať, že poď do toho, že nazvime to obavy alebo možno strach. Že áno, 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 áno. Nazvíme to odvahu, teraz je to možno trošku o pojmoslovi, tak pre mňa je to tá dôvera v život, že všetko sa aj tak udeje nejak ako má. Áno, že všetko je OK. A že všetko je vlastne, nech sa to udeje akokoľvek, je to z nejakého dôvodu OK a tým pádom nemáš čo pokašľať a to ma tak upokojí. Čiže mohla by som povedať, že pokoj je dôležitý pre odvahu, mne vyplýva z dôvery v život. A z tej dôvery v život vyplývajú všetky ostatné veci okrem odvahy. Ja by som to asi nenazval dôvera v život, ale napriek tomu to asi stále to isté je, že to stále je dôvera v život, lebo ja by som povedal, že vlastne, čo sa môže pokaziť, ak niečo urobím, že o čo ide, že čo najhoršie sa stane, keď aj budem odvážny a niečo nevíde, no čo také sa stane, akože
vo finále je to len o tom, že však veď o nič nejde, keď nejde o život, hej, a to je vlastne. Je to zaujímavé. Alebo udělat vlastně ta amygdala, že my máme pětkrát rychlejší emoční část mozku než tu logickou, takže když netrénujeme mozek, tak ten mozek funguje jako orgán určený k přežití, ale ne k úspěchu, protože cokoliv se stane dobrý, tak tam klouže jak po teflonu, cokoliv negativního, tak tam ulpívá jak prostě na suchým zipu. Jo. A většinou, když lidi udělají chybu, tak se strašně stresují z té chyby. A já všem sportovcům, biznismenům říkám, musí udělat PPO, přijmout, poučit, odpustit. Jo. Protože v momentě, když ji přijmou jenom a poučej se a neodpustí si, tak to sedí pořád v tom podvědomí a nepohnou se. Tak, výsledky. Adélka 81%, Viktor 75%. Tak to je jako hezký výsledek. Jo. To je v pohodě. Přátelé, teďka to odevírám už, abyste se vyptávali vy klidně tady vlastně v tom chatu. Ptejte se, co vás zajímá. Věřil v sama sebe a měl se rád. Jo, tady píšou některý. Přesně to jsem si taky říkal. Sebejistota, že jde o sebejistotu. Ale já si myslím, že všetci hovoríme, Jiří i Kláro, všetci hovoríme o tom istom, že pre mňa, no to hovorím, no. Že to je len o tom, ako si to pomenujeme, ale podľa mňa to, že verím a dôverujem životu, no. Znamená, že dôverujem aj sebe v tom živote. Já tvrdím vlastně, že lítost a sebelítost jsou bestie, které dělají z lidí oběti. Jo? Že vlastně soucit je něco jiného. Soucit je to, když tobě se něco stane a já řeknu, hele, mně se taky stalo něco takové, že jsme na stejné úrovni. Když tě lituju a říkám, ty seš chudák, nemělo se ti to stát, ty ostatní jsou hajzlové, tak to spouští vlastně v té hlavě takovou smyčku, která jede, se méně cenej, méně cená. Lepte, a jeho... Ale proč teraz o tom hovoríme? To někdo napísal, či čo? Ne, to ne, já z toho hovorím jenom z toho pohledu, že vlastně s tím souvisí odvaha, protože v momentě, kdy vlastně já soucítím s někým, tak je možná odvaha. Pokud mám sebelítost, anebo mě někdo lituje, tak se spustí ten negativní prostě smyčka a je hotovo. Jo, prostě. Já tady píšu. Jo, vy to vidíte taky, ako nepodlehla Adélka strachom z toho, že se ti něco nesplní. Že sa mi nesplní to, čo chcem. Neviem, že či to máme podobne tak za seba to mám tak, že ja... Máme to podobne, vieš, že to máme podobne. Máme to podobne, že ja nemám nejaké predstavy o tom, aký by mal môj život byť, okrem toho, že mám zámer, aby bol spokojný, naplnený a šťastný, ale nemám konkrétne predstavy. Čiže ja si nič nejak neželám, mne sa všetko deje úplne fajn a nemám o tom konkrétne predstavy, čiže ja neviem, ja nemám strach, že sa mi niečo nesplnilo, ja neviem, čo by sa mi malo splniť. Mne sa môj život naplní a v tom mám 100% dôveru, takže nemám mať prečo strach. Hej, že ani jeden z nás, a to je zdatné, že sme to vlastne tak sa v tom stretli, že vieš, nefungujeme tým systémom, že musíš si stanoviť cieľ a ísť za ním a keď si ho stanovíš, tak potom uvidíš, čo ďalej a uvidíš k tomu cieľu, že skrátka ani ja to nemám a ja som to tiež nemal v rámci svojho života ani televízneho, ani iného a ani to nemá. Tie veci sa skrátka nejako nám otvárajú sa stále nové dvere, lebo tými predchádzajúcimi prechádzame spokojní a šťastní a tým pádom sa otvárajú tie ďalšie a ďalšie a ďalšie, ale nevieme, čo sú to za dvere. Takže... No, Viktor, to je profesorka Dveková, která napsala knížku Mindset, to je profesorka, která učí na Harvardu, zítra s nima mám nějaký call odpoledne, že já jsem tam fellow, tak říká, že tohle myšlení, kdy ty se upneš jenom na něco, musím, to je fixní myšlení a to, co říkáš ty, tak je růstový myšlení. Že každý den se kousek posunu, uvědomím si to, kam se posunu. Já třeba sportovcům, který zkazejí nějaký zápas nebo prohrajou na turnaj, tak říkám, vy si večer musíte sednout a říct si, co to přineslo za ponaučení, i ta negativní věc, jo? Protože i to tě posouvá, vlastně dopředu. Ale môžeme ešte možno k tej téme povedať, teraz sme mali livestream pred tým, že my napríklad, ak môžeme teda riešime tému dieťaťa, lebo dieťa nemáme, ale a nechceme ani do toho ísť nejakým umelým spôsobom, tak to tak my necítime osobne. A napríklad my to máme tak, že ja, alebo teda ja osobne sa chcem nechať prekvapiť, že ako to život so mnou, s nami, v tejto téme mieni. A viem, že bude najlepšie tak, ako bude. Takže tým pádom nemám strach, že bude nejako zle. Tady se ptá Erika Varšová, jak zjistí, kolik má procent. Jednoduše těch otázek je 10, takže je to jednoduchý. Počtěte si body a to jsou ty procenta. Je to fakt, jako, je to trojčlenka. Tady, jak se ti
co ti dalo setkání Monika Smith-Kovářová, co ti dalo setkání s Brucem Liptnem? Dalo mi, to bylo jeden z takých tých flow rozhovorů, který išel z 1 na 10 velmi rýchlo, protože pán Lipton, bolo to náročné z toho hľadiska, že som musela teda zároveň aj tlmočiť, ale napriek tomu ma to neunavovalo, lebo bol veľmi zrozumiteľný a on bol v takom flow, že som sa veľmi ľahko akoby na tom trošku priživila, na tej jeho energii. No a samozrejme množstvo zaujímavých informácií, také inšpirácie, to by teraz bolo na dlho, ale vy si to na YouTube, takže si to môžete pokojne pozrieť, ale tak človeče... Kniha je, neviem, jestli je slovenský, ale je česky, biologie víry, biology of belief je preložená, no. Alebo The Honeymoon Effect napríklad. Áno, Honeymoon Effect to bolo predtým, no. Že... No. A máte ešte Honeymoon Effect, už ne. No ale prosím ťa, potrebujem. Neznesiteľné, fuj, fuj. Ale tak čo tam... Honeymoon Effect je o tom, on dokázal, že vlastne v tom, když sú tie líbánky, jo, jako, to trvá u každého manželství trochu inak, jako... Takže se vylučují chemikálie, které v podstatě umožňují to, že ten člověk vidí jenom hezký věci na tom druhém. Pak když to pomine, tak ho vidíte trochu jinak. Že lidský mozek totiž kapíruje 120 bitů informací za sekundu a okolo vás je jich 11 milionů. Takže náš obraz je vlastně velmi zkreslený té reality. Jo, každopádně. No, takže, a to je ten honeymoon efekt. No, prostě. Kde berete všeobecnou inspiraci? Jaký knihy a filmy? Jo, prostě. Jaký knihy a filmy, co čtete a co sledujete? A nevím, či tam hľadáme inšpiráciu v tých knihách alebo vo filmoch. Hmm. Že vyhľadávame nejakú literatúru preto, aby sme sa inšpirovali, čo ďalej so životom a že, čo ďalej s nami. Ale máme obľúbenú knihu, ktorú čítame obidvaja niekoľkokrát za rok. Je to Nová zem, Eckhart Tolle, to je úplne naša najobľúbenejšia. A s filmou nemáme nejaký film tohto typu. Sledujeme teraz veľa na Netflixe seriály. Adelka už pozerala všetok Netflix, akože všetky voloviny, všetky komédie. To tady dole bieží taky u velitelky tam. Tam má veľký screen tam a tam to jede proste. No. Ale čo sa týka... Ja nejedu tyhle veci zase. Inšpirácie, tak naozaj si myslím, že pre nás je, pre mňa ešte aj Anthony de Mello a Bdelosť, je taká mini Biblia a určite aj tá Nová zem. Ale ja mám pocit, že teda aspoň ja som sa osobne dostala do takého stavu a to nechcem povedať, že už som akože osvietená, všetko viem, to vôbec nie, ale že si hovorím, OK, ďalšia kniha, už všade je napísané to isté, už kašli na ďalšie knihy, už to ží a naozaj sa snažím v úvodzovkách čítať, čo mi život hovorí hlavne a to vnímať ako najväčšiu inšpiráciu. Takže ja som teraz napríklad vo veľmi nečítavom období a nečerpám žiadne vonkajšie inšpirácie a skôr tie svoje vnútorné, ktoré mi prichádzajú ušité na mieru od života, nejak čítam. No, ono to tak je, že človek sa učí hodne těma prožitkama. Pak třeba ja poslední dobou daleko víc sleduju YouTube a ty autory, když vystupujú, než to, co píšou. Jako pak si ty knížky přečtu taky, ale ne zdaleka tolik, jako v minulosti. Tady se někdo ptá, co znamenají body z toho testu. No ty body vlastně vám říkají 100% je 100%, kde jste na té škále nějaký. A pak je dobrý si třeba říct, kde jste dneska u každý té otázky a kde chcete být za 2, za 3 roky. Já tohle dělám hodně se sportovcema, který třeba chtějí vyhrát olympiádu, tak jako jak mají si rozvrhnout vlastně síly a kde jsou ty největší díry, kde na to mají co nejvíc vlastně zapracovat. Jo. Tak tady byla ještě otázka, že se nebojíš improvizace, když se dostaneš v rozhovoru, kam si nechtěla. Tak jestli zaimprovizuješ, tady Karol Guny se ptá. Adelka sa nebojí improvizácie, že sa dostane v rozhovore tam, kde nechcela byť. Aha, že tá improvizácia ma dovedie tam, kde som nechcela byť. Čiže sa nebojíš toho momentu, hej? Ja nie, lebo aj to je ďalšia vec, ako s tými očakávaniami, alebo plánmi, alebo želaniami. Ja nemám predstavu, ako by ten rozhovor mal nejako vyzerať. Ja mám okruhy tém. No to je tá adaptibilita, to je presne ono. Ty máš okruhy, ale jdeš. Ale je to skôr komplikované, keď si to človek naplánuje, lebo ten host sa nikdy nebude správať podľa mojich predstav. Takže čím viac si to presne naplánujem, o to viac sa budem desiť každú sekundu, že toho sa úplne rozsýpáva. A pritom sa to nerozsýpáva, ono to len vzniká úplne inak, ako som si to ja vymyslela. A vzniká to tak, ako to život chce. A ja mám s tým pracovať, ako to bublá, ako to rastie. Takže ja z toho nemám strach, ja sa len hovorím, aha, tak neotvárame tieto dvere s touto témou, ale úplne iné dvere, to je zaujímavé. Dôležité je len, aby tie dvere aj mňa bavili a aby to bavilo diváka. Je mi potom v podstate úplne jedno, ako sa ten
A čo tam zaznie? A čo tam zaznie, aby sa to zmestilo do nejakých 30 minút. Tady píšou, že sme úžasní a že sme všichni inspirativní. Že Viktoria, tady píše Kristýna Kremzová, že Viktora sledujem, Adélku milujem a čtu knížku o domykání dětského potenciálu. Protože ona je ta knížka. Haleluja. Haleluja, přesně tak. Já se teďka ještě zeptám, pardon, já se teďka ještě zeptám na jednu věc, která v životech lidí hraje velkou roli. Podle mě, ten, kdo je úspěšný a šťastný, tak zpravidla ví, kdo je, jak, jako rozumí sám sobě, ví, co chce od toho života, prostě, jo, jako, ale to nestačí. On musí udělat rozhodnutí, který mu umožní využít to, kdo je, na to, aby prostě šel za tím, co chce, jo, aby dokázal to, co chce, prostě využil to, kým je, na to, aby dokázal to, co chce. Jak si myslíte, že se dá cvičit rozhodování? Protože hodně lidí tápe a jsou třeba takzvaně, mě říká, já jsem na křižovatce, ale oni jsou tam 5 nebo 7 let už na té křižovatce, že se rozmýšlejí, jestli opustějí to místo, třeba někdy je dobře placený. Tak jak, máte nějaký recept, vy dva, na to, jak se rozhodujete? Ja si myslím, že pokiaľ sa človek musí rozhodovať a má pocit, že stojí na križovatke, tak ešte nie je reálne na tej križovatke, si len myslí, že je na križovatke. Podľa mňa veľa ľudí si myslí, že je na križovatke, ale pritom chodí možno niekde do kolečka a ja si myslím, že prirodzene v človeku vždy dozrie ten moment, keď vieš a nemáš nad čím rozmýšľať a ideš. Takže... Áno, ale tak ten môže sa to vyvíjať, že vieš, že toto je asi ono. Ale keď to necítíš, tak čo, ešte čakáš? Áno, ja si myslím, že veci normálne prirodzene dozrievajú, že sa tak nechávajú vyhniť a ja tým pádom, keby som napríklad bola v situácii, že neviem ešte, tak to ešte nechám tak, jasne, že naozaj si to asi vyžaduje ešte čas a podľa mňa často ľudia sa takto príliš racionálne rozhodujú a tvrdia o sebe, že sú na križovatke, keď vôbec nevedia, že na tej križovatke ešte nie sú. A že ešte neklikla zďaleka zelená, aby mohli ísť ďalej. Ale v podstate jde o to ty rozhodnutí dělat, že jo? Jakože ono v momente, kdy bohužel, a to třeba já se to píšeme v té knize o odemykání dětského potenciálu, když ty rozhodnutí od mládí za vás dělají rodiče, tak pak ty lidi mají tendenci, jako, že jo, to nechat na tom šéfovi a tak dále, jo. Já si myslím, že tohle je důležitý a teďka řeknu něco, co bude velmi nepopulární. Myslím si, že tahle generace je daleko méně odolnější než prostě třeba, jo, jako teďka nemyslím vás, ale myslím třeba lidi, kterým je 18, 20, jo, tak takhle. Řeknu to na pár číslech, jo. Český hokejisti měli v roce 2007, jich bylo 69 v NHL, dneska jich je 35. A vlastně s hokejem to jde takhle dolů, jo, prostě v České republice. Rozvodovost, zajímavý číslo rozvodovosti, jo. 50% manželství, který se rozvedou, tak se rozvedou během prvního roku toho manželství. Jo, to jsou, nemám čísla za celou republiku, ale asi za 1/3 a jsou to opravdu reprezentativní vzorky. Byla u mě nějaká paní na semináři. Takže 50% se vlastně rozvede během prvního roku manželství a 80% z těch 50% tvrdí, jako hlavní příčinu to, že narazí na první větší problém a nedokážou se dohodnout, tak se radši rozvedou. Jo. Takže co si myslíte o mentální odolnosti těch mladých lidí dneska? Já by som nechcela asi úplně hodnotit mentální odolnost mladých lidí, lebo možno prinášajú zase něco jiné, možno prinášajú něco... Jasně, já jenom říkám tohle. Co se týče třeba práce s technologiem, tak oni daleko líp využívají technologie. Technologie. Keď sa bavíme o nejakej tej mentálnej alebo duchovnej síle, ktorá tieto parametre berieme do úvahy, tak možno prinášajú niečo, čo povedzme naše generácie ešte vôbec nevedia oceniť. Napríklad to, že nie sú až tak cieľavedomí a že viac si tým životom len tak plávajú, čo pre nás môže znamenať ľahostajnosť a nezodpovednosť a lenivosť, ale možno, že v tom je nejaká hodnota, ktorú ešte nevieme pochopiť. Takže nechcem to úplne posudzovať, ale tu sa niekto pýta, Erika, že dokedy to treba teda nechať tak, keď sa bavíme o tej križovatke. Jasne. My to mali asi dokončiť. Myslím si, že to všetko aj závisí od témy. Ja napríklad viem, že som bola dlhšie vo vzťahu, kde som vedela už dlhšie, že by som v ňom byť nemala, že som bola na tej križovatke a rozhodla sa, že kedy z toho vystúpim. Ale stále som akoby nemala tú odvahu urobiť to rozhodnutie, ale napokon mi pomohlo to, že som ten vzťah, o ktorom som vedela, že teda nie je úplne naplňujúci, na 100% prijala. Že
že až keď som ho úplne prijala, že už som v tom vzťahu nemala žiadne voči tomu vzťahu a človeku negatívne emócie, som si povedala, tak toto je, tak toto vždy bude, nemaj žiadne iné očakávania, príjmi to, ako to je, tak vtedy ako keby sa to rozpustilo a som si povedala, a teraz môžem ísť. A tak som mohla ísť napríklad do iného vzťahu a potom do ďalšieho pôjdem a ďalšieho a tak, ale to nie. Ale že to je napríklad môj osobný príbeh s týmito krátkami. A takto si myslím, že to je aj v iných situáciách, že my príliš racionálne si často hovoríme, že teraz už to je, už by som mal niečo urobiť, ale podľa mňa ten život má ten svoj čas, kedy do toho príde a keď to chceme urýchliť, čo sa podľa mňa úplne reálne nedá takto racionálne, tak treba o to viac ten život prijímať vo všetkom, ako je a nebrániť sa, netlačiť sa niekam inam, kde práve som a ono to o to skôr prirodzene zapadne. Takže ja si aj tak myslím, že áno, dovtedy to treba tak nechať. Nechať, ale aktívne sledovať. Nechat, ale aktivně to sledovat. Přátelé, hodinka nám krásně uběhla, tak já bych chtěl poděkovat vám všem, že jste tady s náma byli v takovém hojném množství. Moc díky Adélce a Viktorovi za tady to pěkné povídání. Určitě to někdy zopakujem face to face. Já jenom vám řeknu, v sobotu tady bude se mnou olympijský vítěz David Svoboda na Facebooku a zítra mám vlastně lehké atlety, manžele Celetovi, Denisu a Adama na Instagramu. Takže ty z vás, kdo budete mít zájem, tak bude povídání na Instagramu. Takže ještě jednou díky. Já určitě i dám vám šanci, abyste se rozloučili s našimi přáteli, Adélko. No, my ďakujeme, aj keď viem, že my sa tak viac poznáme a dlhšie, takže ja ďakujem a ty si mal aj tie výsledky mojich testov, takže Viktor, dúfam, že si sa tu necítil tak veľmi akože priskočený, ale... Nie, ja si myslím, že som sa zapojil úplne adekvátne. Dobre. Nie, v pohode. A uděláme s Viktorem si ten testík taky a pak to dáme dohromady, no. Kde sa prekrývate, kde sa doplňujete. A ďakujem aj všetkým, ktorí sa zúčastnili, ktorí písali aj otázky. Pozdravujem Ivetku Pupišovú. S ňou by si mohol tiež niekedy robiť rozhovor. Významná slovenská odborníčka na hotelierstvo a hotely, teraz Boh vie čo. Why not? Absolutely, to udeláme. Zaujímavé príbehy. Takže a ostatných, ktorých osobne nepoznáme, tak tiež pozdravujeme. A ďakujeme, bolo to aj pre nás veľmi podnetné. Ďakujeme, že si nám urobil ten test. Bolo to... Byli tady s námi Češi a Slováci z 5 zemí, inak, jak som to napočítal. Jo. Tak jo, přátelé, mějte se hezky, hodně štěstí a zdraví hlavně. Naschledanou. Ahoj, ďakujeme. Ďakujeme, čau. Majte sa všetci.